Kovač nás zase zdržuje, kůra. Přibliž Kovače, přibliž ho. Kovač, tak ty Kovač. Já tady teda dobře vykůřuje. Na to, že tam máš triky, tak to moc nejede, kamaráde. Já to. Kovač překvapil to. Podívej se, utíká ta středová dělící čára, ty vole. No tak to je velké maze. Takhle to mít nakrmený. To je strana.